Ahoj, měsíční skopci, já vás srdečně zdravím. Tak, mám tady karty jak nahoře, tak dole a pomocí nich se podíváme na to, co vás čeká v září, co tam má proběhnout za uvědomění, aby se vám ve vaší situaci ulevilo nebo abyste se v ní zorientovali, co právě teď vlastně potřebujete. Viděli jste film Anglický pacient? Úplně mi to tady u něj jako těch karet, které tady vyplynuly, tak úplně vytanulo. Říkám, to je jako v tom filmu. Protože ústřední kartou máme péči. A mně chodí, že je to péče o sebe sama. A péče spojená s časem, kdy potřebuji určitý čas na to, abych dal svoje tělo do pořádku. A vlastně je to takový sled, neustálý sled přemýšlení o dalším kroku. Teď mi chodí tohle, takhle to teď vypadá, teď mi chodí tenhle krok, jo, ještě 2 měsíce a pak tohle. Něco v tomhle duchu. Přičemž ano životu, která karta tady je, mi hodně chodí, že je spjata s láskou k sobě samému, že tam je obsažena ta láska lidská, ale i duchovní a vlastně ta láska se projevuje tím, jak jsem otevřený tomu životu. No a jeskynka, která je tadyhle jako tou poslední kartou v řadě, tak mě ti tam právě chodilo to z toho filmu, kdy ztroskotají letadlem a ten muž ukryje ženu v jeskyni, aby na něj počkala, přičemž ona se ho nedočká, ona v té jeskyni zemře. Přičemž to nevěštím, přátelé. Jenom chci říct, že ty tři karty mě dali tenhle ten pocit toho být v jeskyni, zraněný, nebo v nějakém zdravotním stavu, který potřebuji vylepšit, řekněme to zjednodušeně. A já v té jeskyni nemohu čekat na to, až někdo přijde a pomůže mi, ale já potřebuju, aby se moje situace zlepšila a udělám to v té jeskyni. A v energii maximálního soustředění, ale ve smyslu meditace. Vědomého konání. Těhotná žena suší své vlasy a dívá se přitom do zrcadla a vnímá svoje tělo a suší své vlasy a nikam nespěchá, je velmi zpomalená. Je v tom určitá zpomalenost, ale to nevylučuje kvalitu toho života. Zajímavé je, že nad touto kartou péče je ohromný chaos. Kdy se člověku vlastně kroutí perspektiva. Kdy všechno vidí tak nějak z dálky. A pod tím máme kartu plaváčka. Nebo nit osudu, řekněme, se jmenuje ta karta. A plaváček je součástí. Plaváček plave po té řece a nemůže ovlivnit to, jestli přežije nebo nepřežije. Může věřit v to, že má nějaký osud. Jsou tady myšlenky a je tady rej a chaos. A máme tady jezero. Nevím, proč u tohle z toho filma u jezera mě zase vytanula na mysl scéna z filmu, kdy tam vrah honí nudistu. A ve spojitosti s tou jeskyňkou mi říká, pozor, přátelé, při plánování svých cest na nějaké spoty, na nějaká místa, kam jdete sami. Buďte obezřetní. Nepodceňujte situaci. Jistěte se.
U toho jezera mi to chodí ve spojitosti s horolezci a u té jeskyňky se speleology. Zejména pokud se vydáváte na nějakou akční túru v uvozovkách sami. Jako kdybyste v tom září potřebovali nějaké jištění, mnohem, řekněme, promyšlenější a mnohem erudovanější jištění. Nicméně, tak jak jsem tady hovořil o té smrti, tady, že ten vrah a tady, že ten úraz v té jeskyni a tím, že se tam ten člověk nevrátil, mi chodí ve spojitosti s těma kartama jako nějaká hraniční událost. Protože tady máme tu nit osudu, máme tady tři sudičky, každému do našeho osudu bylo něco dáno a my se s tím potřebujeme porovnat. A abychom se porovnali s tím, co nám bylo dáno, tak potřebujeme vystoupit z toho chaosu a z těch myšlenek, které se nám rojí. A potřebujeme jít do velké pokory k životu a velké pokory k přírodě. Výstupní karty jsou stromy. Měsíc ozařuje bílý strom, trhání květů sakury, na kartě příroda především. Takže velký jako respekt k přírodě mějte. Pokud plánujete odjezd na rafty, pokud se plánujete na dovolené koupat v moři a chcete plavat k bojce, která je nejdál, pokud vyrážíte na kánohéhu nebo cokoliv, tak mějte jištění, mějte záložní plán, nic nepodceňujte. Péče. A proto ta karta ústřední, péče. Já musím pečovat o ty věci do maximálního detailu. Potřebuji přemýšlet o dalším každém kroku. Nemůžu udělat kroky bezmyšlenkovitě. Já potřebuji absolutní vědomou pozornost. A porovnávání potřeb. Já nemůžu se spokojit s tím, že někdo, když někam jel nebo šel, tak to měl tak. To mě nemůže vůbec zajímat. Já potřebuji vědět, jaké jsou moje potřeby v rámci toho plánu, který mám. Takže to ano životu se najednou tady trošku jeví ještě jako takové bláznovství, jo, kdy se člověk vrhá do věcí po hlavě, aniž by přemýšlel. Takové strašidelné, vidíte? Mě to teď jako vlastně překvapuje. No, tak co teda... To jsou věci. Tak se ještě podíváme tady do kartiček, aby nám to upřesnili. Zkroucená perspektiva mi tam furt chodí. Jako potřebujete si vyzjistit informace dopředu. Já bych na dovolenou nejel bez toho, že bych si přečet průvodce od A do Z. Abych věděl, kde co na mě čeká. Aby se narovnala ta moje perspektiva. Třeba potom ve výsledku to už nebude tak špatný, když to jištění tam bude, jo? Ale ty karty úplně zdvihaly jako prst. A ve smyslu, jako nepodceňuj to. Buď připravený a když budeš připravený a budeš mít všechny jištění a možnosti, tak to bude třeba v pohodě. Nevím, tak první karta, tak jak tady sedí ten mužík na té skalce, mi říká, zvlášť pokud plánuješ líst po skalách a ve dvou, vezmi sebou ještě někoho jiného. Že tady v těch kartách mi chodí, že pokud plánujete nějakou akci nebo někam vyrazíte, že ve dvou to nebude tak úplně bezpečný, jak si myslíte. Že bude mnohem víc fajn, když tam ještě někoho přizvete, na koho se budete moct obrátit, když se něco porouchá, když se něco uděje. Že mi chodí u tohohle z toho mužíka tady vpravo, že bude mít nějaký nástroj, který vy nebudete mít, nebo bude mít peníze, které vám budou chybět, nebo bude mít jištění, který vy nemáte. A zejména pokud se jedná o partnerky, jakože kamarádky nebo dvě ženy, tak by měly mít vedle sebe nějakého muže. Má i nějaký jiný myšlenkový obvody. Takže tu situaci bude třeba řešit jinak.
A teď se vrátím k tomu prvnímu, co mi přišlo. Ten muž, který odchází z té jeskyně a už se nevrátí, protože nastanou nějaké podmínky venku, které mu v tom zabrání. Takže ten pár je nevyhovující. Ten někdo třetí to všechno jistí. Takže spoléhejte se na třetí vrchol trojúhelníku, přátelé. To je poselství pro vás. Já se budu těšit příští měsíc. Mějte se krásně.